Dejte like a odběr a jdeme se pustit do toho. Jdeme na to. Etida 1, tady. Počkej, to posunu. Dobrý, a můžeme. Ti dám, že ne. Da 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 da. No, ale tak ještě jednou, jo. Můžeš to trošičku pomaleji, ale jako všechny notičky pěkně. No, ale... A ještě se opakuje tam ten druhý řadek. Dobrý, ale tak nešlo mi to ještě ty notičky úplně všechny stejné. Co? No, asi ne. To by nešlo? A tak to dáre ještě jednou. No, jenom poslední. No tak už opravdu naposledy, jo? Jestli řekneš ještě jednou kašlu. Ne, už neřeknu. Dobře, tak jo, super. Tak jo, tak teďka hrajeme další je pro maminku, nebo tak nějak, jo? Tak, písnička pro maminku, jo? To dám takhle, protože už no to nevidíš, přesně. Ale budu si to pamatovat. Aha, no dobře. Takže... Dobře, a ještě dvakrát, jo? Pančelka tady má napsané 3krát, jo? A pěkně, všechny notičky stejné, jo? Ještě jedenkrát, jo? Poslední. No, naposledy. Ta. Jo. Dobře, tak jo. Dobrý. To bychom měli. A teď máme... Ukrajinskou píseň už nemáme. To je takový vlastně. Teď máme Ozvěna, jo? Jo. Počkej, já si zajdu ale pro brýle, jo? Protože já to pořádně, ale Davidinku, ale já bych to chtěla vidět, ty notičky, protože já to pak nevidím. Já si zajdu pro brýle. Ale tak je to takhle dám, ale kluci a holky a dejte like a odběr, pokud mě nedáte, tak jo, už nevím. Tak, takže hrajeme Ozvěnu, jo? Jo, začínáme D, vlevé, vlevou začínáme, ta, jo, a teď pravou, jo? No a ano, ta, no. Dobře, Davidku, ale já jsem myslela tak, jako, že musíme začít první levou. A ty jsi říkala, že levou, já mám... No já vím, ale začíná se levou, proto jsem říkala levou, jo? Jo? Ta, jo? Tak levou začínáme a pak hraje pravá, jo?
A druhým prstem H, jo? No. Jo, ale tady máš napsané 4krát. Davidku, ale hroj tam ten pedál, to tam potom nezní. Takže, ale musíš dávat pozor na ty prstíky. Začínáme prvním čtvrtým. Jo, začínáme pátým, jo, v levé. Pátým, v levé, začínáme pátým D. Tak, ta. Dobře. A teď dobře. H. Aha. Dobře. musíš ten pedál držet. Jo, to zní hezky. Jo, ne, moc ne. To se rozmazává ty tony. Tak ještě jedenkrát ta. A to už je později. No ještě ne, ještě dvakrát jsme teprve hráli. Tak ještě dvakrát. Ne, to jsme hráli už milion. Ne, dvakrát jsme teprve Ne, jsme to hráli 3krát. Hrál jsem levou, pak dvakrát a když jsem hrál na začátku levou, tak se to počítá. Jo, dvakrát, jo? A začínáme pátým levou, jo? Pátým. H pravou, druhým. A cis pravou. Jo, Davidko, ale musíš dávat na ty, když budeš dodržovat ty ozvěna a ještě tady máme přijdi ty šuhajko, jo? Takže ne. Ano, od G. To říkám, že nemluv. C třetím. Ano, D, dobře. Tatáda. A opakuje se ten druhý řádek. Já ráno vstávám, jo? A zahraj si tam k tomu i tu levou, tak to je tak. Jo? Jo, zahraj si k tomu i tu levou tady, jo? Přijdi ty, jo, začni. Zítra to chci. Tady máš napsané, že to, ne, tady nemáš napsané, ale musíme si to zadat aspoň 4krát, jo? Takže přijdi ty. No tak dobře, tak ale... No tak hraj. Bez Davidku, nedávej mi to tam, já to nevidím pak. No, začínáme prvním C, jo? Prvním C. Ano, a teď máš, ano, a teď levou si k tomu zahraješ C. Já nechci. No. Já to nebudu rád. Tak jo, já se musím naučit ten doprovod, já ti to nekazím. Tak a teďka tady máme ještě etidu 3, že? Začínáme čtvrtým prvním, jo? Hele, čtvrtým prvním, jo? Začínáme od C, jo? Začni. Nesčám, žmada, sedím. No. Ano, dobře. Ano, G, dobře. Dobře, čtvrtým. Ano, C, čtvrtým. Ano. Ano, a akord. A, tady A. Dobře, od G.
počkej, co to je? To je, ježiš, to je F, to je F. Dobře, a jedem dolů. Dobře. Ano, a teďka zase Ačko v pravé a v levé G akord. A v pravé A. Dobře, dobře. Ano, a bylo to F a měl si pravdu. Správně to bylo. Správně si to zahrala, já jsem ti to řekla blbě. Tak ještě jedenkrát, jo? Jo, tak ještě jednou, jo? Jo. Ano. Prvním, dobře. Dobře. Da. Dobře, a jedem dolů. Ano, Davidko, vždycky prvním prstíkem to musí zahrát. A teďka... Dobře. Dobře, bylo to jako dobře, ale musíš to vždycky čtvrtým a prvním. Jen čtvrtý, první, jo? Tak ještě naposledy, jo? Tak jo. Nebo ještě vlastně máš to napsané 5krát, tak ještě 2krát. Takže čtvrtým začínáme, jo? Ano. Teď čtvrtým C levou. Ano, a teď akord. Dobře. A jedem dolů. Dobře, čtvrtým. Prvním. Dobře, čtvrtým. Prvním. A teď akord. Vlevo. Dobře. Super. Tak, ještě to jednou dáme? Ještě jednou. Tak jo. Už bylo 4krát. Bylo 4krát, tak ještě jednou, jo? Jo. Čtvrtým, prvním, dobře, čtvrtým, prvním, ano, a akord. A jedem dolů. Akord a pravou F. Dobře, jo, a ještě Davidko, jo, dobré to bylo, ale musíš tady všechny no. Tak jo. Dobré, Davidku, tak jo, a ještě amo stupnici. Ano, a akordy. Dobře. A nemá tam má být ale druhý prstík, ne? Tady u toho. Tak, jo, no, dobře. Dobře. A, dobře. Dobře. Tak jo, počkej, se ještě podívám, jestli tam ještě na něco nezapomněli. Ano, dobrou noc. Má milá, dobrou noc. Dobrou noc, mám milá, dobrou noc. Je ti. Kde je? Co to je? Co to hraješ? Počkej, písnička pro maminku jsme hráli, Etidu 1 jsme hráli, Děti Šumajko jsme hráli,
Trojku jsme hráli. Co mi? A moc jsme hráli. Tak jo. Tak se zítra ale musíme, jo? A zítra teda už opravdu budeme hrát Teď to i dělám tady sama. to, co jsme chtěl dneska. Teď jsem to dělám rukou. Prý ty šumarky budeme hrát to, jo? Oběma rukama. Tak jo? Můžu končit video. Tak jo, pojď dáme. Čau. Tak tatínku